Čau, kámo a kamoško. Jo, snad. Hrajeme Fortnite po dlouhé době. Naposledy jsme to točili, když byla jiná season a chapter. Nebo chapter stejná, já nevím. Jo, dlouho jsem nehrál Fortnite, hodně dlouho. Něco jsem si tady otevřel. Můžeš si zkusit tipnout, jestli jsem vyhrál nebo ne. Pokud si chceš tipnout, určitě mi napiš do komentářů. Si můžeš tipnout, budu rád, když ty někdo aspoň tady tipne. A užij se video, čus. Tak jo, rozhodl jsem se, že si dám takový tmavší skin a budu padat sem takhle do lesíka, tam kde je podzim, tam kde byl strom života, než ho zlá královna tak nějak úplně vycucla jak čusík. A je z toho jenom takovýhle strom, který vypadá nějak prostě. Ale zahraje, že po mapách se objevují kořeny stromu života. A když k němu přijdete, tak to vypadá, jak kdybyste prostě byli nějak umámení nebo něco takhle, jo. Začne se vám, budete mít všude to duhový. Což vypadá, je to hezký. Ale což taky může něco znamenat. Třeba, já nevím, že se zase něco blíží, nebo já myslím, že ta královna není jediný boss, který tady je prostě a bude to nějak ještě horší a doufám, že ne. Mega obraz židle, ta tady byla i minulou sezónu, což je good. Ty houbičky jsou skvělý, že neodebrali, já se tady udělám rovnou matroš. Tady jsem nebyl ještě v téhle lokaci ani jednou, ale. Dobře. Ale já uvažu, tak tohle vyhodím. Potřebuji najít pár mých zbraní, kterých používám. Jestli se mám snažit, jo, ale ono tady. Už těšíte se na Halloween, já jo, protože bude taková tmavší lokace a tak mohl by být nějaký upgrade. Takže určitě se na to těším, ale. Oh, olala. To je dobrý. Tuhle zbraně já používám skoro furt, tuhle mi dejte taky, ta je dobrá. Já radši používám tuhle, než prostě nějaký ty. Když se naučíte s tou zbraní, tak asi je dobré, ale co potřebuji nabrat nějaký matroš, sem nikdo skoro vůbec nechodí, takže máte taky. Prosím. Jo, škoda. Aha, dobře. Tak to jsem nevěděl, že je tady trezor, ale. Kdo tady bydlí teda? Někdo tady musí bydlet a má teda tady trezor. Ne, že jsem nerozbil ty barel. Jo. Si, jak bych udělal to chlapčkem, můžu to nějak zničit já? Jako fuck jo. Aha. To tady já radši nechám vás dráme, než jsem ještě někdo přidal mi pár facek. Cože s to ničím. Jo, tamhle máme od 1000. Tam neběžím. Kde je safe zóna? Pěkně daleko. Jdeme sem se kouknout, jo. Sválně, tam by mohli být hráči. Takže já jsem dlouho nehrál Fortnite, takže to tak nějak vypadá taky, co. Tak povídejte, jak pak jste se dneska měli. Řekněte mi, kdo z tohle, z mýho kanálu chodí třeba běhat a sportuje a tak. Prosím, můžete mi to napsat. Já se přiznám, já chodím běhat a sportuju. Skoro furt, až moc. Třeba jdu někdy i s Vojtěchem, no jednou jsem byl, protože ten byl zase zadejchaný, já už nemohl. Takže tak, ale já nevím, já jsem si zamiloval běh a fakt rád běhám. A to je jedno, můžete mi napsat taky, kdo rád běhá, nebo tak nějak sportuje. A tady je nikdo, s kým se dá promluvit, jestli já už ho náhodou nemám. Mám asi to. Myslím se, že tady se někde bude fajtit a já tam běhnu a tady zase tu schytám, kámo. Ale je divný, že tady jako někdo nechat takový prostě tu zbraň, jo. To. Jo, my jsme se obešli.
Dobře. Je to tako. Takos. Ne, nechci. Počkej, co to je? Ježiši, to je tohle pálivý. On to zase prodává. Kurň, já tam mám zbraň. Je tuhle mi daj. To je dobrý, naspítěnej. Tak. Kamo, tak to Hoho! Tak s tímhle se bude hrát, kámo, nádherně. Ježiši, to bude hrozné, až se zase to provalí, že... Já se nechtěl ani vyhýl a proto... Že on tam najednou přiběh a já jenom tak mi to kašlu a běžím. Aspoň 50, kámo, nechci hned umřít, ale jeden kill. Myslím teda, že mi ten týpeček vyhýl, jen tak jo. Ale tak tohle se vyplatí jak prase, tohle jako, to se vyplatí jak prasátko Pepa. Ale fakt kámo, what? Help? Jako... Já nemám sniperku, co? Kam když je skoro mrtvej. Tak, tak jsem ho ztratil. Oh. Mám ho, nice. Dobře, já ho neviděl tu chvíli. Když mi běhlo za strom a já jenom, tak tam budu střílet, tak dobře. Daří se, teď se daří. Já se radši nabiju. Jo, my už máme modrý. Říkám, že tyhle zbraně jsou mega dobrý. Počkej, jak teď dolů. Přes houbičky, že jo? No jo. Běžím, běžím. Teď tamhle někde to bylo, že jo? Tak se jdeme kouknout. Počkej, ale ona myslím tím fajtila, tak radši se ještě... Možná dělám tu chybu, že sem chodím, ale ona se šla pro ten loot. Myslím, že už došlo ten. Dobrý, můžeme pokračovat, můžeme dál asi. Ale abych řekl, že z téhle lokace jdeme jako výherci. Jsme jediný, no tak nechci nic nevím, jestli dobrý, nehytl nás to. Jdeme jako jediný přeživčí. Dobrý. Dobře mi. Víte co, když třeba hrajete duo a ten jeden z vás umře, tak třeba najmete si NPCčko, tak ono by vás mělo zvednout, což jako je dobrý, kámo. Řekni mi. Sakra, proč? A tak tam ani nedostřelím. To si děláš. OK, to je hodně rychlý teď. Pak se mi zdá, že jako kdyby byl... Shit, man. Co je? Jo, ono už je to fialový. Huhuhu, ten týpeček mě hodně provokoval, no. To už, kam, ale určitě tohle nedám z ruky, to jako, já se jenom tady napiju a hned si to vezmu k sobě, ale to je mega dobrý tohle, jako fakt, ale. Tak, ukaž, co jsem měl, Nebyl jsem na tom špatně, vím, že já měl rychlejší to. Se jenom líbí, že jak se mi někdo půjde, tak on si to vezme. Dobrý, to si zrušíme. Lama. Tak,
chci jí zabít lamu. Rychle než se teleportne. Yes, lama je dead. Co si určitě vezmeme je tohle. Uhoho. Můj miláček. Nabít. Dobrý. To máme skoro. Tak. Náboje se vždycky hodí, jo. No tohle je nějak... Jo, to je toho jílovacka. No dobrý, jdeme dále, jdeme dále. To už máme skoro další. Což jako, proč ne? Tohle video má 10 už jako... minut. Nevadí. Nevadí, nevadí, že to má 10 minut, tak ještě krátký, ale daří se. Na to nechci nějak zakřiknout, ale tam se platí. Chápete, když je někdo nahitovaný, my ho dohitujeme. Nebo od nás, no, to je taky od nás. Ale fakt od těch fialových jsou tyhle jako fakt mega dobrý. To jako chválím, no. Já jenom čekám, až tady doma mi vyskočí, prosím, ne, já chci aspoň jedno vítězství na video. Aspoň jedno, kámo. Koukejte, jak jsem mluvil o těch kořenech, jo, tak vidíte. Ten kořeny furt jsou tady a... Dobře, tak u těch to akorát hledy. To mě slyšel? Jestli má teda zapíst zvuky. A vidíte, zbraň, zbraň. On šel někam sem, co? Tady ale se... Abych neměl chodit za něm, mě jde tady sejme. Jo, měl. Tamhle já se vzal, no, takže jdeme. Děláš si prču. Odkud, kámo? Řekni mi sakra, odkud vystřelil. Jo, tuď! Jolo, jolo, jolo. Dobrý, my, kámo, rychle se nalupme. Je to naštve. Ty vogo. Level 23, nice. My jsme dosáhli novej pol levlíku. To bylo jako co. Fuj. Slepice, nech mě. Nech mě nahytou. Ty blbá slepice. Mňam, ale masličku. To jsem nechtěl. No dobrý, můžeme jít dál. Fuj, já nechci jako mluvit, ale... bojím se dostat hlavu. Jdeme. Prosím, jak přežijeme. Jo, nemůžu zpívat, já to vem, no. Nikoho nevidím, ani neslyším. Já nevím, mám hele plný matroš, takže určitě... Dáme takhle. My nemáme ani sniperku, když tak jako snipeři týhle sezóně jsou... No tak, to jsme pokákali. Tady něco je? Jako vážně. Nechápu. Kikáme, abych měl do sezóny, co? Jo, měl. Ne.
Omlouvám se, že mlčím, já se snažím vymyslet nějakou taktiku. Taktiku. Stojí už. Zelenou, stojí. Já nevidím na dálku. A to jsou jiný. To také použiju. Nezačínej si, jo? Příště, děkuju. Hej, kámo, jako... Já jsem jenom viděl najednou tam toho... Já myslím, že je to NPC, ale... Bacha, slyšíš tam kroky. Uf. To byl vlk? Já už mám zlatou. Dobře. Ale... No, hele, 6 kilů. 3 lidi... Kámo, 3 lidi žijou! To video už bude mít 20 minut. Ale daří se zatím. Zatím jo. Ale může se taky přestat dařit, no. Já vím, proč je tohle všechno ve vzduchu, kvůli té tekutině, aj. Aj, aj. Aj, aj, aj. Tady by mě to snad nemělo zabít, jestli ono tak se kam... No to mi tady taky zabije. Počkej. Já si srandu můj aim. Počkej, zóna, kámo, tak ta zóna je se pokakala. Já nevidím. Kam se on jde tady? Já nevím, jestli není vyhilovaný. Já si tady tak dělám domeček, no. Kam, kde je? Dobře, já se samo sreknul, no, ale já to... Je to jedna. Ve jedna! Křílí a já ho nevidím, to je skvělé. Kde je? Ne!
Ne, zóna se zase hýbe. Vin! Ne, dobré, já udělám tohle. Yes, kámo! Sí! Kámo! Victory Crow. Máme na videu vítězství. Ty kokos! Jo! Protože už jsem dneska ani nedoufal, že vyhrajeme. Já jsem ho tam neviděl. Toho týpečka. No a najednou, kámo, tam ta hlava, já jenom dobře nahytuju, jo, rychle. Jo! Máme tady vítězství. Pokud, takže, jo, tohle bude pro tohle video všechno. Pokud se ti video líbilo, můžeš tady zanechat palec nahoru. A určitě nezapomeň sdílet kamarádům. Tak u dalšího videa, čus!